Zbyňku, jak se těšíš na páteční vršovické derby Slavie z Bohemians 1905? Tak samozřejmě se těším, ta příprava byla dlouhá, nejen já, určitě celý mančel se těší na ten první zápas a věříme, že přijdou diváci, určitě se na to těší na ten první zápas a že nás přijdou pozbudit a jak jsem říkal, budeme chtít navazat na ten poslední zápas minulé sezóny a Bohemka nám určitě bude chtít něco vracet, ale my věříme, že první vítězství nás čeká už konečně zítra v této sezóně. Ty jsi byl na jaře nejlepším střelcem Slavie, věříš, že tím nastartuješ i novou sezónu? Tak samozřejmě bych byl rád, ale ukážou to až ty zápasy a jak se nám začne dařit a já budu rád, když ten zápas vyhrajeme, aniž bych dal gól já nebo kdokoliv jiný, takže věřím nebo doufám, že ty góly nebudu dávat jenom já, vidíte, v přípravě jsem dal jenom jeden, máme tam jiné střelce Lukáše, takže já věřím v naše vítězství a pokud dá gól někdo jiný, tak mi to vadit nebude, ale chceme určitě ten zápas vyhrát a nastartovat nějakou tu šňůru těch vítězství, jak se nám to podařilo na jaře a já doufám v to, že nám to vyjde. Přece jenom přes letní přestávku se ten kádr trošku obměnil. Jak si myslíš, že ty změny do kádru zasáhly? Tak určitě je to velká změna, nevím kolik, když to budu počítat, asi 3-4 hráči z základní sestavy a jestli se to projeví na hře, určitě hrajeme stejný styl, budeme se snažit hrát stejně, ale určitě ty individuality odešly, jak byl Karol nebo Čelda, to jde vidět a my věříme, že se nám to podařilo nahradit a že ta hra bude odpovídat stejně jak na jaře, aniž tam budou nebo nejsou oni a doufáme, že nám to půjde. Lukáši, v den vršovického derby oslavíš 35. narozeniny, jaký dárek by si přál? Tak jaký jiný dárek by si mu přát než vítězství samozřejmě a takovou třešničku na dortu, kdyby se podařilo střelit vítězný gól, tak by to bylo úplně ideální. Poslední zápas předchozí sezóny, 30. kolo Gambrinu z ligy, Slavia Bohemians 1905 porazila 3-0. Teď s Bohemians 1905 opět první zápas v nové sezóně. Jaký průběh zápasu očekáváš? Tak určitě to bude úplně jiný zápas. Já samozřejmě nevím, jaký změny došly v kádru Bohemians, ale u nás ty změny byly celkem velký a samozřejmě, jak jsem říkal, ten zápas bude úplně jiný, ale já věřím tomu, že prostě se nám podaří navázat na tu loňskou sezonu, na tu herní sezonu, kdy nám jak herně, tak výsledkově tak se nám dařilo a pokud možno vstoupit samozřejmě do té sezony vítězně. Jak by si jako zkušený hráč a hlavně kapitán právě třeba zhodnotil své spoluhráče, zejména ty mladší, ty nové, v právě skončené letní přípravě? Tak určitě ten přechod pro některý je velký, já si to pamatuju, když já jsem vstupoval do kádru vlastně tady prvoligového mužstva, takže je to velký skok, ale samozřejmě bude záležet na nich, jak se s tím sami vyrovnají a určitě svoje předpoklady nějaký mají a většina z nich jsou, co se týče technicky a rychlostně vybavený, takže záleží jenom na nich, jak rychle se s tím budou vyrovnávat. A ty změny, které se v kádru přes léto odehrály, že odešla řada zkušených hráčů i základní sestavy, jak velký to podle tebe bude mít vliv? Tak samozřejmě věřím tomu, že to velký vliv mít nebude, ale odešli určitě zkušený hráči a kvalitní, takže není jednoduchý takovýhle hráče nahradit, jako je Karol Kysel a Martin Vaňák samozřejmě, nejenom na hřišti, ale i v kabině, takže já věřím tomu, že nám to moc dlouho trvat nebude a že prostě je nahradíme. S jakým místem, s jakým umístěním by si byl po 30. kole Gambrinus ligy, kdybychom teď tady spolu stáli spokojen? Co by si řekl, jo, to se splnilo? Tak určitě motivace každého hráče by měla být hrát o ty přední příčky a když skončíme do třetího místa, tak budu určitě spokojený, ale samozřejmě uvidíme, jaká bude realita a třeba budeme spokojení s jiným umístěním.